Zřízením vsakovacích nádrží u městských budov chce město Mladá Boleslav lépe hospodařit se srážkovou vodou, přispět k jejímu zadržení v krajině a využít ji při zalévání květin a zeleně ve městě. První plnohodnotnou vsakovací nádrž město vybuduje už letos, a to u 9. základní školy v ulici 17. listopadu. On ten projekt u 9. základní školy je tak první větší a my jsme už jeden takový projekt, který je menší, tak jsme ho už zrealizovali, to je v ulici Sadová, kde máme dům s pečovatelskou službou. Tam už de facto vodu ze střech, to znamená dešťovou vodu, používáme k zálivce toho parčíku, který jsme tam vybudovali v minulém roce. Na pozemku v areálu 9. základní školy tak vznikne retenční a vsakovací systém, který umožní, aby voda, která je při deštích odvedena ze zastavěné plochy, neskončila v kanalizaci, ale byla zadržena v záchytném podzemním systému. Pokud se tento systém naplní, bude přebytečná voda odváděna vsakováním zpět do půdy. Je to takový ten projekt, kde si ověříme, že to fungovat bude, a pokud ano, tak to budeme chtít dělat i na dalších školách. Podle vedení města je areál 9. základní školy pro takovou investici ideální. Poskytuje možnost vybudovat celý systém v dostatečné vzdálenosti od objektu a od podzemních staveb tak, aby nedošlo k jejich podmáčení či vyplavení vlivem vztlakové síly. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.